Radžníš je tady a s ním i siderický kompas. Už jsem chtěl říct tarocko. Takže siderický kompas, což znamená, že tady vykládám podle siderické inekvální astrologie, co znamená prakticky, že teda každé znamení je jinak dlouhé, třeba pana je obrovsky dlouhá například. A znamená to to, že to představuje přesně tu dobu, kdy slunce je skutečně v tom vašem znamení. Takže tak. Dívat se samozřejmě můžete na pořad i podle tradiční astrologie. Nechám to na vás. V popisku videa je kalkulačka, kde si můžete spočítat, jo, co jste za znamení. Tam zadáte svoje údaje, kde jste se narodili, kdy, tak a tak. A vyjdou vám tam ty klasické symboly. Takže hledejte symbol slunce, můžete si najít symbol měsíce a uvidíte, kde vám teda stojí a pak se podívat na výklad podle svého sluníčka, podle svého měsíce, podle svého ascendentu například. No a pokud samozřejmě někdo chce si porovnat vztahy v rodině, pochopit motivace druhého člověka, proč dělá, co dělá, tak si můžete pustit i výklad pro jeho znamení. Není to proto, že bychom se chtěli šťourat v jejich věcech, spíš jako pochopit nějaký věci a souvislosti. No, tak to by bylo snad všechno na úvod, co se týká té technické části. Teď bych rád řekl ještě jednu věc. 31. prosince se uzavírá vstup do návratu tvého srdce, což je online seminář, který jsem pro vás připravil. Pokud někdo potřebuje vystoupit z životní tíhy, jo, má dojem, že má to srdce úplně na kusy, možná je to ten nejlepší způsob v tuhle tu chvíli, jak jim to dát dohromady. A nechte si to přijít, dejte na svůj pocit, buď to je pro vás, nebo to pro vás není. Ostatní, pokud byste potřebovali, na mých webových stránkách je mnoho rozličných videovýkladů. Vyberte si podle své chuti. Nejoblíbenější v tuhle tu dobu je duchovní diagnostika a portrét životního partnera. Ty se tady tenhle měsíc hodně objednávali. Ale můžete jakýkoliv jiný výklad na jednu otázku, obsáhlý, když nedokážete tu vaši situaci dát do jedné otázky, jakože má třeba 5 podotázek, tak to je ten výklad, který nejvíc pomůže. Ale samozřejmě jsou tam i další výklady. Stejně jako další transformační procesy, jako jemný transformační proces, silný transformační proces a jiné online dálkové semináře kombinované s procesy. Takže tak. Dálkovou péči, tu už ani zmiňovat nebudu, je toho tam hodně. No, a já tady mám připravené karty. Karty jak nahoře, tak dole. Poslední dobou nějak ukazuju mimo kameru. Tak je zamíchám a vytáhneme jednu, která je společná pro všechny znamení a která se potáhne jako taková červená nitka tím výkladem. Takže prosinec pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu, ve kterém je 13. znamení hadonoše. No. No, tak ne, ještě mám míchat. Jo. Tak, to je ona. O, brána do tmy. Brána do tmy. No páni, na prosinec, no asi prostě budeme vstávat do tmy a chodit spát za tmy. Takhle jednoduše by to šlo vyložit taky, no ne? No jo, no, tak se pojďme podívat. Připravenost přijímat, ale že bychom se měli vyladit na to, být ochotni něco přijmout, to, co nám druhý nabízí, bez nějakých odmítání a vymýšlení, co říct na to, když nám něco někdo dává. Něco jako, že jednoduše děkuju za ten dárek, je nádherný. Třeba místo toho, no to sis neměl dělat škodu. Přijímat dary, i takové, které by za normálních okolností vám připadly, že mají postranní úmysly. I tyto dary jdou přijmout čistě. Děkuju za tvůj dar. Jo, a motivace není vaše jako polovina vztahu. Vaše polovina vztahu v tu chvíli je přijmutí toho daru. A vy tím něco léčíte v sobě a něco léčíte i pro toho druhého. Jo?
tak to mi chodí k té připravenosti přijímat. A asi se připravit také na to, že je potřeba naučit se přijímat omluvu od druhého člověka. Když se vám někdo omluví, tak tam nemít ještě 2 dny, 3 dny uraženost. Ježiši, něco aktuální, uražnější, viď? Se mi někdo teď omluvil, jsem to nějak jako nebyl schopný přijmout a říkal jsem si, ty jsi teda duchovní. Takže asi, co je poselství pro mě, no tady vidíte, že radši žádný svatý není. Neochota se narodit jako syntéza, tak to si necháme, protože nahoře máme světlo, takže oni na nás budou hodně svítit ze zhora. No, kde by ne o Vánocích, že? No, ale když na nás budou svítit, tak právě proto, abychom mohli projít branou do tmy. No jo, někdo by chtěl zdrhnout z té tmy. Tuhle se mi stalo, že jsem někomu vysvětloval, že kdyby byl světelný pracovník, tak bych mu řekl, tak tam zůstaň. Jo? A zdá se, že tahle karta v tuhle chvíli říká všem, zůstaň v té tmě, jako, nebo jdi do té tmy. A běž k tomu štědrovečernímu stolu, i když se ti k němu nechce sedat, protože tam vidíš už nějaký problémy, co tam budou. Světlo tě tam posílá. Důvěřuj v to, že jsi napojený a že skrz tebe proudí světlo, které tu tmu prostě rozpustí. Jo, taky mám vzpomínku na pěkný vánoční svátky. Bože. Takže tady vím, o čem přesně mluvím. Jsou to ty bílé spirálky, to je pomalu jak ty mžitky, co člověk má z té situace, jo, když se stane při tom štědrovečerním sezení. Takže dýchejte, ať ty spirálky jsou tím světlem, který rozežene jakoukoliv tmu, i když brána do tmy máme vstoupit do té tmy. No jo, máme být víc těmi světelnými pracovníky o Vánocích a chodíme říct o Vánocích. No. O Vánocích je to naše svatá povinnost. Být tím světlem pro druhé. No. Jakože v průběhu roku nad váma přihmouřej oko, ale o Vánocích teda asi ne. No. Tak se čekám ještě, jestli mi něco... Neochota se narodit. No to souvisí s tím, no, že pokud máte dost odvahy jako k tomu se narodit do nové situace, nového pojetí světa, nového vztahu, nové něco, tak potom jednoduše vy z té tmy jako, nechci říct, že vyjdete, vy ji opustíte. Jenže tady to všechno platí pro ty, kteří nejsou ještě ochotni se znovu narodit. Pojď mi tam teď chodí zanechte mrtví mrtvým. Že to je podobné. No asi si nad tím budete muset chvíli popřemýšlet. No. Nebo takhle popřemýšlet. Ono tady je takový jakoby souboj mezi takovou tou obecnou morálkou a takovým mistrovským pojetím života, kdy dělám to, co cítím. A když dělám to, co cítím, nejednám podle obecné morálky, pak můžu zanechat mrtvým. Jo? A pak můžu opustit tmu. A hold, ty, co potřebují být ještě ve tmě, v ní ještě pobudou. Trošku, když to teď vlastně říkám, tak se mi vybavuje, a zase nebudu daleko, Pán prstenů, kdy Gandalf s tou svou tlupou společenstvem prstenů jdou do dolu Moria, že? To je podobný, brána do tmy, to je vlastně podobný. No? A tam to otevírá slovo přítel v elfštině. Akorát si nepamatuju, jak se to řekne elfsky. No, takže možná, že skrze přítele se dostanete do pěkné šlamastiky. Pozor na to. Svíťte si pořádně, buďte tím Gandalfem. No to mi teď vlastně od minulé chodí furt, jakože už si musíte být světlem sami pro sebe. Jo? Vy si musíte představovat, že máte tu hůl, kterou rozsvítíte tu tmu. Vy jste tím světlem, vy, kdo jiný.
Kdo vám bude pořád svítit na cestu? Reč, niž ne. Já vám tady budu jenom něco možná odhalovat tu a tam, ale že bych vás, abych za vás svítil, no to nedělám ani za lidi v procesu. To je tam pěkně na šoupu do té odpovědnosti. Takže se snažte trošku. No pojďme se podívat spolu na to, jak se to odrazí v těch vašich výkladech. Už tady povídám dost dlouho, já myslím, že takhle to stačí a ty výklady to jako doťuknou. I když já se nebudu tentokrát příliš držet té karty a nechám jí tam prostě jenom energeticky působit a co vyplyne, to vyplyne. Tak. Milí kozorozi, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho kompasu. Já si tady teď zamíchám karty a mrkneme se na to, co vás čeká v prosinci, nebo jak to v tom prosinci budete mít. No, vypadá to, že vám budou děti skákat po hlavě, a pokud někam neodjedete. A je tady totiž zajímavá informace, že žena odjíždí, je někam pozvaná. Už je pozvaná před Vánoci, a možná i koncem listopadu. A muž zůstává s dětmi sám. A děti mu skáčou po hlavě a muž neví, co dřív a muž najednou poznává onu lekci, co to znamená starat se o dvě děti nebo o tři, nebo doplňte si sami, až o pět mi přijde pod tou pětkou holí. Ale žena tady někam odjíždí a je to sice jako pro zábavu, ale mám dojem, že je tam ještě nějaký jiný plán. Ono jí něco baví, ale ta její cesta není úplně samoúčelná. I když si dokážu představit, že manžel, partner řekne, tak jeď, já tě ty děti pohlídám a jeď na sraz třídy, nebo tak jeď na ten kurz, nebo tak jeď. Ale na druhou stranu ten muž skutečně jako pozná nějaký skrytý aspekt té péče o děti, protože něco kritického se stane. Ne z toho důvodu, že by něco podcenil, spíš, že se nějaké věci jako naskládají a přerostou jeho možnosti. Najednou tam bude víc povinností, než čekal, ale necítím tam žádnou jako tragickou událost, aby jsme se tady rozuměli. Spíš jenom, že bude přemýšlet, jak se z toho dostat ven, jak se z toho vyvlíknout. A záleží na tom, kolik humoru bude mít, jo, jak se dokáže zasmát sám sobě. A na druhou stranu je tu i možnost, že nějaká žena ho prostě v tom nechá a odjede. Že tady cítím dvojí jako nastavení. Muž posílá tu ženu pryč, jako podporuje ji, a pak je tu prostě i žena, která řekne, hele, víš co, tak se postarej o ty děti, uvidíme, jak to zvládneš, a odejde, nebo odjede, prostě se oddělí od partnera. Necítím v tom rozchod, spíš takovou uraženost, a když teda děláš furt chytrýho a víš všechno nejlíp, no tak mi teda ukaž, jak se dokážeš postarat o ty dvě děti. V tomhle případě tady ale dost silně září to slunce, i když je v obrácené poloze, že i když to tomu muži radost neudělá, tak si svoje povinnosti odvede. A to je rozdíl oproti tomu prvnímu případu. A tady je, že ten muž nakonec tu ženu jako i v něčem trumfne. A ve smyslu, že ještě k tomu umyje okna. A ta žena bude vystavena situaci, kdy si bude muset nasypat popel na hlavu. Což tady ty karty přímo neříkají, ale energeticky je to tu cítit. Jo.
že si pořád myslí ta žena, že je pod ochranou. Ale ten muž jí může letčím jako překvapit nebo zaskočit. Zdá se, že taky, když hovořím o této ženě, tak ona jako má něco v povaze, kde se spojuje s něčím temným, s něčím destruktivním, s něčím negativním, náhledem na svět, se strachy, s obavami, s negativníma scénářema, vlastně nevěří tomu partnerovi. Už dopředu. A nemůžu říct, že to je vina toho muže, spíš tady jsou pozbírané zkušenosti napříč časem. A je tu spoustu jako neodpuštěných věcí a bolestí na srdci té ženy, takže ona jako kdyby vysychala a jako kdyby scházela svým vlastním žalem, který ani nepřipouští, že má. Jo, ona prostě uteče ze srdce, jde si dát cigáro, nebo si dá skleničku, nebo si dá pivíčko, nebo si dá... Skoro to zní, jako bych mluvil o chlapovi, ale tady mluvím skutečně jako o ženě. A nehledě na to, že to je obecný výklad, tak vyloženě mi chodí, to je žena. Žena, která prostě je expertkou na to utíct ze srdce a vybírat si... A chodí mi, že je vybíravá. Vybírá si partnery a i tady má dojem, že přebrala. Takže je tam taková jako povrchnost u ní v tom, nebo povrchnost, zbrklost v úsudku. O situaci. O své povaze. Není dobrým soudcem své vlastní povahy. Že bych se varoval říct, kdy o kom, jo? Ale tady mi chodí, že ano, že se vlastně korunuje, pasuje do něčeho, co jí nepřísluší. Myslí si, že je pod ochranou a není. A tady v tom měsíci má zřejmě jako narazit. A dokážu si představit, že tenhle muž potom řekne, tak víš co, tak když teda jsi mě tady nechala v tom s těma dětma, tak běž, jako já tě nepotřebuju pro život. Já se o děti umím postarat. A abys mi tady vyváděla, když se vrátíš domů opilá, zkouřená, tohle, tamto, tak na to tě tady nepotřebuju. Ještě abys mě zdrbla za to, že nedělám, co mám dělat, že se neumím postarat o děti, že tohle, že tamto. Vlastně mi teď přijde, že vlastně nic nedělá. Že se ze všeho vyvazuje. No. Otázka je, o kom to tady hovoříme. Možná, že někoho takového ve své rodině máte, nebo tam cítíte, že náběh na to máte. V případě té brány do tmy mi chodí, že ona sestupuje do tmy a ani to neví, holka jedna. Asi se bude muset chytit trošičku za kšandy a trošku se schopit. Dalo by se říct, že by mohla mít čisté myšlení, ale nemá, protože jako přebírá. I mi chodí říct, že něco přebírá. Přebírá v kouření, v alkoholu, v nezdravém životním návyku, jako je vnitřně otrávená. Může být jídlem otrávená. Leností otrávená, nestřídmostí v něčem otrávená. A tady prostě může doběhnout to, že muž jí řekne tak čau. A samozřejmě, že pak rozhodne asi soud, že jo, jak to bude třeba při rozvodu. Ale brána do tmy je tady potom jasná. Prostě tady někdo jasně, zcela zřetelně přecenil svoje možnosti, schopnosti o situaci. No a neochota se narodit, no neochota vyléčit to svoje srdce. Tady by se mi chtělo říct, holka jedna, návrat tvýho srdce by ti prospěl jako sůl. No. Světlo. Světlo mi přijde, že jde tady od slunce, jako ten muž tady jako září. Ten první příběh, který jsem vyprávěl, ten mi přijde, že už je úplně jako pase, že to jako
To bylo jenom pro pořádek, tohle je to dominantní. No a ty dvě děti, ty to cítí, vnímají a stojí na straně jako toho partnera, no, toho. Ono to nemusí být přímo jako otec, on to může být ten, kdo se o ně stará. Konec konců ty děti můžou být jenom té matky. Jo, a ten partner tady může i tak obstát. Ano, dobře, děti jsou jakoby v jeho péči, ale kdo pak se o ně bude starat? No možná prarodiče, někdo jiný. Matka toho asi nebude tady schopná. No, tak to byl teda výklad. Jako sůl. Trochu štiplavý, vidíte? No jo, no, tak, tak. No a my se uvidíme příště. Příště, znamená příští týden v Taroskopech na rok 2020. Doufám, ještě se mrknu. S váma se ještě mrknu, pak už to budu vědět. Ne, příští týden je tušitel. No páni, tak až za 14 dní v Taroskopech. No, je to tak. Ne, to máme milost. Já jsem úplně z toho jurodivej. Já jsem si myslel, že to bude všechno dřív. 6. prosince jsou taroskopy. No páni, teda radžnější. No tak si počkáte. Pa, pa, pa.